potřebuji nějaký lík, který jsou poblíž náměstí. Utíká nám teď člověk, nemá už žádný řidičák, utíká z místa přestupku. Tak když se to není, kdo jste poblíž, příjemná. 360 rozumí, jedeme ti tam. Jedeme na podporu ulice 311. Jsme ten člověk jako někam zmizel, nechal postavený auto. Popis osoby, měl osoby čepici, tmavě oblečený. My jsme moc ani neviděli, protože během chvíle začal zdrhat okamžitě z auta. Vektor 1, máme ho. Jste nějak zraněný? Ne, nejsem. Nikdy jste neměl, nebo... Ne. Nikdy, jo.